Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Jak jste si pravděpodobně všimli z názvu, tak jedná se o další bitvu, kde jsem dal nějaký damage rekord. Je to s hodně neobvyklým tankem, je to s tankem T95E2. Byl to vlastně tank, který se dal zatím získat na dvěma způsoby. Buď jste zaměstnanec VGčka a dostali jste ho jako prostě odměnu na váš účet, a nebo, jestli si pamatujete, tak byly ty kontejnery, americký kontejnery 13 v jednom, kde jste mohli získat 13 prémiových amerických tanků. A jeden z nich byla právě i tato mašina. 95E2, něco o tomhle stroji. Strašně hnusný tank, mám s ním 3 bitvy, nebo 4 bitvy, tohle byla čtvrtá bitva. Je to na mém kontributorském účtě, kde tenhle stroj mám. A ten stroj disponuje slušnou pohyblivostí, velmi dobrou depresí díla, 10 stupňů, jak vidíte, slušným pancířem na věži, až teda na tu kopuli samozřejmě, ta kopule je docela weak spot, ale jako vidíte na konci bitvy, tak ten tančík dokáže zahrát docela zajímavé věci. 6,1 sekundy nabíjení, alfa 225, to DPMko je malinko podprůměrný, co se týče osmičkových medek, minimálně je to horší než Indian Panther, s kterým konečně bych taky mohl vydat ten damage rekord. Furt se na to chystám, nebo spíš jsem se k tomu ještě nedostal, ale tenhle stroj jsem hrál na streamu, hrál jsem ho dneska na streamu a nějak jsem v podstatě to video natáčím hnedka potom, co jsem ten stream vypnul. Takže tak, tady se hnedka, jinak jsme na zemlenovce, pušli jsme jim spodek. No a tady na bázi se objevilo AFK ISO, tak ho začnu farmy, dám mu ránu do pásu, aby ke mně šel tracking damage, což je vždycky hodí. ISO jsme úspěšně zabili, no a nyní budeme pušovat dál. Jsem zkoušel ráno do jistrojky, bohužel penetrace tohoto stroje není poduchvatné, je to kolem 180 mm na APčku a zase to má pěkný 250kový hity. Každopádně cinknul jsem tu jistrojku na vlastně přední plát, když couval. Nicméně není samozřejmě všechno, konec bitva teprve začala, nicméně náš tým začíná umírat a oni mají celý tým kompletně naakumulovaný tady nahoře. Takže já to musím využít. Chování děla tady krásně pomohlo spolu s tou hitovou penetrací. Neměl jsem problém tady střílet do IS-3. Vidíte, že to chování děla toho stroje je fakt super. To dělo je přesný, nezaměřuje vůbec dlouho, při pohybu se nerozměřuje. Tady jsem cinknul T20, nechápu kam to cinknul, nejspíš jsem tým T20 trpil ten kulomet, nebo fakt nevím, co se stalo v téhle bitvě. No a tady teďka hraju Haldown proti tomu kometovi. Ten nebyl schopný mě probít. Stoková T44 pro mě taky není žádný velký nepřítel. A tady teďka vidíte, že ta T20 se prostě sebrala a chtěla mě tady rašnout přes ten kopeček. Nicméně já jsem jí velmi rychle vysvětlil, že takhle to fungovat nebude. Dotlačil jsem jí zpátky. To bylo celý další rána tady ty 44. No a náš tým začíná prohrávat. Takže já teďka udělám agresivní move. Dám tady ránu tomu kometovi, díky tomu, že má ta 44 stokový dělo, to znamená alfu 200, tak jsem nepřišel moc HPček, jinak tenhle tank má v základu 1350, vozím na tom vylepšený pancíř, právě díky té věži. Zabiju kometa, on mi cinkne. No a teď je to 3-4. Mohl jsem zabít tu T20, nicméně já jsem šel po damage. Měl jsem nabitý adrenalin, teďka bych bohužel skončil. Já jsem dal tady ránu tomu jachpantákovi, který měl stokový dělo. Tenhle tank má docela dost slabý boky, takže nedoporučuju s ním úplně sidescrapovat. Teď si myslím, že mě probije na sidescrap úplně bez problému. Jo. Ale měl stokový dělo, takže mi to fakt moc nebolelo. No a nyní to je 2v2 proti T20 na ránu a IS-6. Já mám 477 HPček a naše T44 je plná, ale taky stoková. Takže od něj neočekám nějaký super výkony. Teďka já jsem nestihl ujet, protože ten tank není úplně, nejpohyblivější. Najíždí tady na mě ta IS-6 spolu s tou T20, už jen T20 se s tím dát ránu předtím, než vlastně to mi vystřelil, ale cinknul mě, takže mi nedal damage. No a nyní ta IS-6 vystřelila do 44. No a já jsem zapomněl, že ten tank opravdu není moc pohyblivý a že tu IS-6 neútočím.
Dal jsem mu pás, protože on se opravil. Teďka se nabil adrenalin. A dal mi ránu a poškodil mi motor. A já jsem ještě 40 sekund bez oprav. Naštěstí jsem ho teďka ranou hezky dozadu zapálil. No a teďka budu hrát takzvaný brawling style. Je 6, nemá moc dobrý pancíř, nemá vůbec dobrou depresi. A ten spodní pád je opravdu hodně nízko. Ten tank je fakt nízký. A proto on mi sklopí nejníž sem na ten mantlet. A co já teďka udělám, je, že se budu mrcasit tak, aby mi furt mířil do toho mantletu a trchl mě tam. Nabil jsem si adrenalin, teďka budu dělat to samý. Dám mu hita. Teďka mě ta ježiška cinkne sem ještě jednou. Ne, teďka mě mysme. A jelikož mám 3 killy, tak co dělám je, že se stoupnu mezi tu IS-6 a tu 44, která byla tady, kde jsem jí trošku bloknul a vyžral jsem si toho válečníka. Ale povedlo se mi v této bitvě dát necelý 4900 damage, což je na osmičkový metko, myslím, úplně krásný výsledek. Co se týče statistik, tak samozřejmě to bylo Emečko. Bylo to Emečko, válečník High Caliber, 1477 Base Expo. Když se tady podíváme na týmový skóre, tak mám o 3400 víc damage než tady ta 23 pode mnou. Kredity, co se týče kreditů, mám, myslím, permanentně zaplý boostry, takže těch kreditů bylo opravdu docela hodně. A jestli by se vám někdy podařilo ten tank získat, tak na vydělávání to není vůbec špatná mašinka. Takže tohle byla moje historicky čtvrtá bitva s T95 T2. Já doufám, že se vám tato bitva líbila, pokud ano, nezapomeňte toto video ohodnotit palcem nahoru, pokud se vám líbilo. Případně můžete do komentářů napsat, co bych případně měl zlepšit. Odebírat můj kanál je snad samozřejmostí, kliknout na zvoneček, aby vám chodily notifikace o nových videích a pravidelných streamech, které se na mém YouTube kanále vyskytují. Taky, já jsem Xero, ještě jednou moc děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.